prodavač. Tento obor připravuje dostatečně vybaveného odborného pracovníka k činnostem v obchodních provozech univerzálního zaměření. Žáci znají sortiment potravinářského a smíšeného zboží. Uplatnit se mohou jako prodavač, skladník, vedoucí směny i pokladní. Po zapracování i jako provozní zástupce vedoucího či vedoucí jednotky. Ovládají dále veškerou potřebnou administrativu a potřeby provozu. Součástí výuky kromě odborných předmětů je i účetnictví a daňová evidence a schopnost finančního hospodaření. Pro zvýšení vlastního uplatnění žáci ve třetím ročníku zpracovávají kompletní projekt zřízení vlastní živnosti. Po získání potřebných základů žáci absolvují praktickou výuku na smluvních obchodech a kromě lepšího přehledu o realitě prodeje jsou za odvedenou práci honorováni. Ve třetím ročníku mohou žáci během studia získat výhodně řidičský průkaz skupiny B. Odpolední výuka ve škole neprobíhá, což je značná výhoda zvláště pro dojíždějící. Těm cestovné zpětně vyplácí krajský úřad. Po úspěšném absolvování mohou v případě zájmu získat maturitu studiem na některé z nástaveb.